Dobrý den, jmenuji se Zdeněk a dnes bych se s vámi rád podělil o své recenzi na doplněk stravy ostropestřec mariánský od společnosti Herbs Energy. Tento produkt jsem začal užívat, protože jsem hledal přírodní cestu k detoxikaci svého organismu, cestu k lepšímu trávení a podpoře své imunity. Už po několika dnech jsem si začal všímat prvních změn, prvních pozitivních změn. A po prvním týdnu jsem začal cítit, že mám lepší trávení, únava, která mě dříve během dne provázela, ustoupila. Po 3 týdnech jsem si všiml, že můj organismus funguje lépe a cítím se celkově vitálnější. Navíc jsem méně náchylný ke stresu, což je fajn v dnešní době. Produkt ostropestřec mariánský překonal má očekávání a hlavní výhodou jeho komplexní účinek na detoxikaci organismu, podporu trávení a posílení imunity, jak jsem zmiňoval. Oceňuji i jednoduchost užívání tohoto doplňku stravy.